Nazdar, moje jméno je Tonda Mika a v tomhle videu se podíváme, jak krok za krokem vytvořit takovýhle krásný odraz. Je to úplně jednoduchý, tak jdem na to. Máme tady nějakou lahev, pravděpodobně lahev alkoholu, ale to nemůžeme vědět, protože tenhle obrázek jsem vygeneroval pomocí Midjourney a chceme, aby se nám lahev na tomhle povrchu krásně odrážela. První věc, co musíme udělat, je pochopitelně skopírovat si samotný ten objekt, aby jsme z něj mohli vytvořit odraz. Při odrazu není vůbec důležitá nějaká super přesná maska, to znamená, že úplně klidně můžu v hlavním menu kliknout na výběr a na objekt a Photoshop sám automaticky rozezná, co je na obrazu považovaný za objekt a to nám vybere. Když mám aktivní výběr a zároveň mám aktivní vrstvu s tou fotkou, tak stačí zmáčknout zkratku Ctrl-J a vnitřek výběru se nám automaticky skopíruje do nové vrstvy. Tohle to bude základ našeho odrazu, takže si to rovnou můžu přejmenovat na odraz. A teď zmáčknu zkratku Ctrl-T pro libovolnou transformaci, pravý tlačítko převrátit svisle a přesunu to dolů, jako kdyby jsme měli odraz té lahve. Tak máme tady trošku komplikaci a to v tom, že nám nesedí perspektiva. A to je pochopitelný, protože s čím větší vejšky se fotí jakýkoliv objekt, tak tím víc nesedí perspektiva. Kdybychom se s kamerou přiblížili úplně až ke stolu a fotili tak, aby vlastně spodek té lahve vypadal úplně rovně, no tak by nám tohle krásně fungovalo. Teď to nefunguje, nicméně není to zas o tolik, takže není tak těžký to opravit. Tak pojďme na to. Ještě než začnu odraz upravovat, tak si ho pravým tlačítkem převedu na inteligentní objekt, protože rád pracuju nedestruktivně. A teď už v hlavním menu můžu najít v úpravách pokřivení perspektivy. Pokřivení perspektivy pracuje na dvou částech. V první části si jednoduše kreslením vytvoříme plochy té perspektivy, nebo respektive, kdyby to byl dům, tak bychom chtěli přesně skopírovat obě stěny, případně i střechu, ale tady nám stačí vyloženě takhle dva obdélníky, aby nám spojili, nebo který se protínají tady v tom rohu, kde je ta naše lahev, protože to je vlastně to místo, kde my to potřebujeme ohnout, kde potřebujeme změnit tu perspektivu. Když máme mřížku nakreslenou, no tak tady nahoře stačí změnit rozvržení na pokřivení, takže kliknu na pokřivení. No a teď už nám to funguje tak, že stačí vzít za kolečko a jednoduše si tu perspektivu změnit tak, jak potřebujeme. Tak, myslím si, že to vypadá docela dobře, takže potvrdím Enterem a hned máme pokřivení perspektivy tady pod vrstvou jako inteligentní filtr. Další věc je, když se na to podíváme, tak ten povrch je hodně členitý, má různou strukturu, texturu a ten odraz by to měl nějakým způsobem kopírovat. Což se teď neděje. Teď to máme úplně přesně hladký, stejně jako ta fotka. A my bychom sice mohli to například s kapalněním se snažit nějak podsuchat, ale mnohem jednodušší je použít filtr přestavět. Ten dělá to, že podle zdroje, který se tam nastaví, nám to ten obrázek nějakým způsobem zdeformuje. Kdyby jsme jako zdroj třeba nastavili nějaký spáry nebo nějaký dlaždice, tak nám to ten obrázek zdeformuje tak, že nám ty spáry trošku odskočí a bude to vypadat jako kdyby to tam úplně pasovalo. No a to my přesně uděláme tady. Tenhle filtr najdete v filtrech a potom v deformaci a přestavět. Kliknu na to. Tyhle ty dvě čísla označují, jak moc se to má posunout, nebo prostě jak moc se to má deformovat. Necháme si tam 10, můžeme to změnit kdykoliv jindy. Kliknu na OK. A teď musíme vybrat zdroj, pomocí kterého Photoshop bude ten náš obraz deformovat. Tohle je trošku nevýhoda v tom, že ten zdroj musí být ve formátu PSD. A není jiná možnost. To znamená, že buď my si musíme připravit to PSDčko předem, teď kliknu ještě na zrušit, anebo my si můžeme zobrazit jenom tu původní fotku a tenhle ten dokument prostě uložit, takže já teď zmáčknu Ctrl-S, už to mám uložený, teď si to zase zobrazím a dáme filtr, deformace, přestavět, OK, a tady najdu přesně ten dokument, který jsem tam teď uložil, což je produkt.psd, zmáčknu Enter a můžete vidět, že se nám to takhle krásně zdeformovalo podle toho povrchu. Zároveň nám to trošku odskočilo doprava dolů, takže jenom klávesou V, vezmu nástroj přesun a trošku to vrátíme doleva nahoru, aby to sedělo. A asi jste si teď všimli, že nám to tady vytvořilo takovýhle ošklivosti a to tady určitě nechceme a my vlastně vůbec nechceme, aby nám ten odraz nějakým způsobem přikrýval tu lahev, ale přitom to máme ve vrstvách nad tou fotkou. Takže já si teďko ještě jednou označím tu fotku s produktem a zase dáme výběr a objekt, takže nám Photoshop láhev vybere. A teď jako předtím zmáčknu Ctrl-J
Vytvořila se nám další samostatná vrstva jenom s tou lahví, no a tu prostě posunu úplně nahoru a teď mám jistotu, že cokoliv bude mezi tou fotkou a tou lahví, tak nebude viditelný. Teď by to chtělo ještě trošku ten spodek odrazu rozostřit. K tomu nám úplně krásně poslouží filtr, galerie rozostření a posun a náklon. Dalo by se říct, že tohle je nástroj, který je k tomu úplně stvořený. Máme tady plný a přerušovaný čáry. Mezi plnýma čárama to nerozostřuje vůbec. Mezi plnou a přerušovanou to postupně rozostřuje a za těma přerušovanýma čárama dál už je to rozostřený úplně. My chceme rozostřovat jenom spodek, takže já si to takhle myší vezmu a jednu, nebo respektive tu spodní plnou čáru si nastavím přímo na horizont toho odrazu a tu přerušovanou posunu úplně dolů, aby se mi to jednoduše plynule rozostřilo ze spoda dolů. Tady na tomhle posuvníku vpravo nahoře si můžeme nastavit sílu rozostření. Mně se osvědčilo dát v tomhle případě nějakých 20. Kliknu na OK a takhle to vypadalo předtím, takhle potom. Odraz tam teďko mnohem líp zapadne. A nakonec se mi ještě často osvědčilo, že ten odraz vypadá líp v režimu závoj, takže kliknu tady na režim normální a změním ho právě na závoj a myslím si, že s tím závojem to vypadá o něco líp, takže ho tam nechám, přece jenom ta flaška je světelný zdroj, takže nám to teďko ještě víc ten odraz rozsvítí. Krytí 100% je zpravidla moc, takže to snížím třeba na nějakých 70%, ale můžete klidně i míň podle toho, jak moc chcete ten povrch mít lesklej. A úplně poslední věc, co udělám, je, že bych chtěl, aby ten odraz byl čím je dál od lahve, tak aby byl míň viditelný. To uděláme jednoduše maskou odrazu. Takže vrstvu s odrazem mám aktivní, pravou dole kliknu na přidat masku vrstvy, klávesou G vezmu nástroj přechod, ujistím se, že mám tady přechod lineární, tady v přechodech je ideální nastavit si hned ten první základní, protože to jsou barvy z popředí do pozadí a my teď máme v popředí bílou a v pozadí černou a to přesně chceme. A teď už stačí jenom kliknout na začátek toho odrazu a postupně táhnout dolů. Aby se mi ten přechod nekýval takhle ze strany na stranu, tak během toho tažení ještě podržím shift, tím si to zablokuju a mám teď jistotu, že kreslím úplně přesně rovně. Ten přechod posunu ještě trošičku za hranici plátna, aby se mi tam objevil i ten vršek lahve, chci, aby byl trošku viditelný, takže třeba takhle. A odraz je na světě, takhle to vypadalo předtím a takhle to vypadá potom. To už je z tohohle videa všechno a já vím, že jsem vám ještě slíbil, jak vytvořit odraz v téhle místnosti, ale to už se nám do tohohle videa nějak nevešlo, tak se na to podíváme v dalším videu. Což mě přivádí k tomu, že pokud nechcete, aby vám uniklo žádný další moje video, tak klikněte na odběr. Pokud se vám líbilo, co jste právě viděli, budu moc rád, když mi dáte like a těším se na viděnou zase někdy příště. Photoshopu zdar.